Strana 14, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte přímku M a sestrojte přímku B, pro kterou platí přímka B je kolma s přímkou M. Jako vždy začneme náčrtkem, takže přímku M, tak přímku M, a ještě přímku B, pro kterou platí, že jsou navzájem kolmé. Takže takhle přímka B a tady si označím pravý úhel, protože mají být kolmé. Tak, no, jednoduchý náčrtek. Čili vím, co mám rýsovat, ale jak to mám rýsovat. Takže já si vezmu tady modrou pastelku a napíšu si ještě takový postup. Takže za prvé já narýsuji přímku M. Takže já si to, co nebudu postupně rýsovat, budu obtahovat. Tak a teďka mám dvě možnosti. Buď si vzít tady trojuhelník s ryskou a i hned přiložit rysku na přímku M a podle nejdelší strany toho trojuhelníku narysovat přímku B a mít hotovo. Ale já to zkusím pro tentokrát trošku obtížnějším způsobem. A to, jako kdybych si ten trojuhelník s ryskou zapomněl. A rysovat jenom pomocí pravítka a kružítka. Takže, jestli to budu chtět dělat pomocí pravítka a kružítka, takže za druhé si na té přímce M musím zvolit nějaké dva body třeba bod x a bod y, takže bod x musí ležet na přímce m a ještě i bod y leží na přímce m. Tak. No a já jsem říkal, že to budu rýsovat za pomocí kružítka. Takže budu rýsovat kružnice. Takže nejdříve kružnici malé x se středem bodě x a pozor, ten poloměr musí být větší než a tady ten průsečík těch dvou příjme, které mají být navzájem kolmé si nazvu s, musí být větší než délka úsečky x Jinak by nám to potom nefungovalo. Tak, to by byla jedna Kružnice, takže to dejme tomu takhle. Nazveme malé x. A teďka ještě druhá kružnice. Y se středem v bodě y. A ten poloměr musí být úplně stejný. Tak, tyhle dva poloměry se musí rovnat. Takže tentokrát takhle nějak. Tak, a máme kružnici Y. Tak a tyhle ty dvě kružnice se nám protnou. Tady, dejme tomu v bodě K a tady v bodě L. To jsou průsečíky, takže za páté si označím bod K a bod L. No a za šesté, když ty dva body protnu, tak nějakou přímkou a v našem případě přímkou B, tak tím bych měl dostat tu hledanou přímku B, která je kolmá ke přím k přímce M. Tak máme představu jak o tom, co máme narýsovat, tak o tom, jak budeme postupovat. Tak jdeme na to. Vememe pravítko, tušku a dáme se do konstrukce a budeme si pomalu očkrtávat, co jsme udělali. Takže za prvé přímka M. Tak tady ne, tady rysovat nebudem, budeme rysovat zde. Takže přímka M. A já si zrovna tady očkrtnu, že jsem tento bod postupu splnil. Dál bod X, který leží na přímce M a bod Y, který leží na přímce M. Také mám hotovo. Tak a teďka jdeme do kružnic, poposuneme, takže si vezmeme kružítko a teďka, jak jsem to říkal, že ten poloměr musí být větší než polovina. Tak polovina je někde tady, takže to přeženeme takhle. Tak a narýsujeme ještě část kružnice. Tak, vrátíme, co jsme to narýsovali. narysovali jsme část kružnice x, tak, malé x, odškrtneme a teďka nehýbáme s poloměrem. Kružítko zapichuji do bodu y a narýsuji jenom takovou část kružnice, aby mi to tu druhou kružnici protlo. Takže nyní mám narýsovanou i kružnici Y. No a hledám ty průsečíky body KL. Takže tady je bod K a zde leží bod L. Mám, no a teďka, když je protnu, za pomocí pravítka, já si ho trošku zkrátím, tak ještě popojedu papírem, tak a, tak a protnu oba dva, ještě dál, malinko ještě narovnáme, tady budeme přesní, tak a mohl bych rýsovat přímku, přímku B. Tak, přímka B, no. A já jsem měl narýsovat přímku, která je kolma s přímkou M. No a tentokrát bych si už ten, jsem někde v tašce vyhrabal ten trojuhelník a teď to zkontroluji, jestli jsem byl přesný. Takže na přímku B jsem přiložil rysku a vidíte, jak krásně mě ta přímka M leží na té nejdelší straně. Takže jsem zkontroloval pomocí trojuhelníku s ryskou, že opravdu zde je pravý úhel, no a já do zápisu napíšu jednoduché sdělení. Přímka B je kolmá s přímkou M. Tak, jak jsme postupovali? Náčrtek, potom jsme si popsali, co budeme postupně dělat v takovém postupu, rýsovali jsme a napsali jsme závěr. Tak, já jsem vám to už předvedl, no a teďka záleží na vás, abyste byli stejně úspěšní.